Dámy a pánové, já vás vítám u 19. dílu naší herní Let's Play série na hru Anthem. Máme tady po 14 dnech další video ze hry Anthem. A proč teda neběhly videa, bylo to kvůli tomu, že jsem točil Division 2, takže budeme to teďka momentálně střídat, budeme týden točit Anthem, týden Division, tak nějak, aby se to vystřídalo, aby jsme to dokončili v obě dvě hry. Každopádně během těch 14 dnů Anthem vlastně dostal dva takový důležitější updaty, 1.03 a 1.04, který by vlastně měly zvyšovat výkon hry. Do Forge už bychom se měli dostat bez loadingu, mělo by to řešit právě ty dlouhé loadingy mezi lokacema a tak dále a tak dále. Mělo by toho být poměrně hodně, přidali i nějaký legendární mise do endgameu, což je taky super. A je toho poměrně hodně, já si to nepamatuju samozřejmě všechno, ale jenom tak nějak, co je pro nás důležitý, loadingy a žádný loading, když půjdeme do Forge a tak dále. Každopádně můžete vidět, že tady se můžeme dostat i do Expeditionu rovnou, když jsme kdekoliv na mapě. Co je teda dál novýho, tak tady máme news. Máme tady nějakých 10 zpráv, social reward a expedition reward. To jsou nějaký rewardy vlastně za, asi když děláte nějaký akce, předpokládám. Takže tak, no, nevadí. Já nepotřebujeme teďka momentálně. Každopádně v minulém díle jsme vlastně dali za Srangerem 4 solo titány. A bylo to docela cool, dali jsme to na hard, dali jsme to solo s Rangerem, což je fajn. A získali jsme vlastně tím pádem to Corium, to srdce těch, ty srdce těch titánů, což bylo úplně super. A můžeme teda jít vycraftit ten Town of Shield, si myslím, že teďka můžeme vycraftit, no nevím, uvidíme. Každopádně tady máme nějakou značku, nevím úplně přesně, co to je, mrkneme se. Tady nám to nic neukazuje. Elysian Cages. Ok. Jestli to bude ono, nevím. Jo, tady jsou ty legendární kontrakty. Aha, tady dostanete Elysian Key. A s tím se potom otevírají nějaký speciální truhly, ze kterého máte nějaký crafting materiál. Prostě něco speciálního. Tady jsou legendární kontrakty, ke kterým teda my ještě nemáme přístup. Jelikož jsme prakticky někde v půlce hry zhruba. Takže tak, každé musíme se promluvit s Jackem. Jdeme na to. Hi there. Have you seen Alec? Yeah, and he looked pissed. Said something about running out of time and that he was gonna talk to Commander Vool. Faye, you hear that? I'm on my way to Vool. Why is Alec talking to the Sentinels? He's up to something. Ugh. Okay, musíme se promluvit s komandérem Vulem, protože nemůžeme najít Haluka, který by nám měl právě pomoc s tím downshieldem. Takže jdeme na to. Každopádně doufám, že ty updaty jsou v pohodě a koukám, že FPSka pořád lítají stejně jako předtím, někde kolem 52, 56, 58. Takže doufám, že se na to dá nějakým způsobem koukat, ono by to nemělo být nějak extrémně jakoby poznat při tom renderu, takže uvidíme. Na to bude v pohodě. Freelancer, sir. Did Halleck drop by? He did. His mood was worse than usual, if that's possible. What did he want? The timetable. How long before our striders arrive? Did he say why? He said he missed something back at the Fortress of Dawn. I assumed you were going with him? Right. He was in a hurry to get there. Hopefully this isn't something the Sentinels will need to clean up. We're taking care of it. Faye. Listen, someone just saw Halleck leaving the fort. How? In his javelin. Damn him. The Fortress of Dawn? By himself? Not for long. I'm going after him. Ok, takže Haluk opustil teda tuhletu to Fort Tarsis a vydal se do Fortress of Dawn. Což je samozřejmě, kde jsme vlastně minule našli to oblení, to brnění, ten oblek toho generála Tarsisu. Každopádně samozřejmě jdeme se tam za ním podívat, musíme ho najít. Ještě než se na to podíváme, tak se samozřejmě mrkneme, co tady máme novýho ve storu. Jelikož tady už jsem dlouho nebyl, tak mi ukažte, co tady máte. To si můžu koupit zajímavýho. B-Boy Town a Spirited Clam. Klep teda. Nějaký samozřejmě. Jsem doufal, že tady budou nějaký skiny, aspoň aby jsme si něco koupili. Bohužel, ale za jeden den a 3 hodiny se to mění.
Takže možná zítra nebo pozítří už bychom se mohli mrknout. Každopádně jdeme se podívat na Forge schválně, jestli tam bude ten pitomej loading. Oh, není tam. Nice. Tak, máme tady teda Rangera, takže jdeme se mrknout na to, co tady na něj máme. Máme tady First of Mountain, což je ta legendárka, to je fajn. To necháme zatím. Máme tady nějaký Viewpoints. Ale to použít teďka nebudem, anebo, moment. Jo, oni tomu zvedli jenom ten power, aha, aha. Oni tomu nezvedli damage a tak dále, to je jenom ten power zvedli, ok. To je v pohodě. Každopádně tady to je Dead Eye, má 5 nábojů. Já si teďka úplně nepamatuju, jakoby, co jsme tam všechno měli, jo, takže já než to tady trošičku projdu, tak ok, to je v pohodě. Tady máme Heavy pistolku, která není úplně mohli bychom si tady dát tu Assault Rifle spíš. Proč ne? Tady máme ještě nějaký komponenty. Co tady máme? Armor. Asi stejně nebudeme mít nic lepšího. Light Machine Gun. Thermal Regulator. Marksman Rifle. Dobrý, no, necháme to takhle. Support Gear, tady taky nemáme nic lepšího. Granáty. Seeker Grenades. Já teďka nevím, jestli jsme tyhle ty zkoušeli. Jak říkám, já už jsem to teďka dlouho nehrál, takže opravdu těžko jakoby říct, co máme a co nemáme. O co jsme zkoušeli a neskoušeli. Každopádně jdeme na to, no. Já už jsem teďka momentálně dlouho Anthem poměrně nehrál ani za kamerou, takže se omlouvám, pokud bych třeba... Wow. Tady to zase trošku změnili. Legendary Mission. Unlock after all critical objectives are completed. Ok, takže odemkne se asi až po dohrání hlavního příběhu, předpokládám. Tak, a my jdeme na Freelancer Dawn, jasně. Tak, necháme to na hard. A máme to na public nastavený, jasně. Jo. Zkusíme spustit, jestli se k nám třeba někdo připojí, já nevím, jestli to ještě někdo hraje jakoby na takovouhle obtížnost jako my, ale uvidíme, na tu hard by to možná mohlo jet pár lidí. Jinak samozřejmě, pokud by se mi třeba ze začátku nějakým způsobem nedařilo, tak se samozřejmě omlouvám, protože, jak říkám, jsem to poměrně dlouho nehrál, takže nevím, jak nám to půjde. Tak, uvidíme, jak jsou na tom loadingy. Zatím to vypadá poměrně dobře, jede to pěkně. Jako v tom loading screenu to jede 58 fps, no, to je docela pěkný. A nejsou ty loadingy zase tak rychlý, takže nevím, no. Tak jo. Don't be too hard on him. You were. And I already regret it. If those were the last words I ever speak to him, I can't raise him. He's not responding. I'll get him back. Oh, ale vypadá to, že tady přidali jakoby asi nějaký enemáky do těch samotných map. Jeď, jsem nechtěl. Oh, ten granát vypadá poměrně dobře. Tak jo, jdeme na to. Musíme se dostat do Fortress, Forest of Dawn. Kam teda zmizel Haluk. Tak, ochladíme si trošičku oblek. Oh, máme nějaký ty. Vypadá to, že ta voda už teďka momentálně ochlazuje celkově ten oblek, že nemusí, že když budete jít takhle nad tou vodou, tak nemusíte ani zastavovat, což by bylo fajn. Ale musíte se držet teda nad tou vodou, no. A brutové. Ej, vyparchanti. Tak, okej.
Jinak možná se mi to zdá, ale možná vylepšili i trošku zvuky těch zbraní a celkově jakoby těch hlasů, jestli se mi to nezdá teda jenom. Jak říkám, už jsem prostě tady dlouho nebyl, takže nevím. Tak, kam dál? Dolů. Archanti. A musíme nahoru. Okay, back to fortress. Any sign of Halleck? Pretty quiet. Nothing so far. I'll look around. Not loving the idea of being back here. What could go wrong? Prý, nikdo tady není. To je zajímavý. Každopádně teda, já si teďka zase nepamatuju si, kolikátý video s Rangerem to je, jestli tady to je druhý, anebo třetí. Každopádně dáme zase dvě videa s Rangerem a potom zase přepneme na nějakou jinou postavu. Holy shit, on nebude dobrý. No, i když jo, oni jdou docela dobře. Dobře, tak nejdou. Archanti. Lehni. Lehni. Dobrý. Bruty máme sundaný, to je asi tak nějak to nejdůležitější. I tady ty parchanty. Já jsem teďka momentálně zvyklý trošku z toho divisionu jakoby trošku se krejt, takže... Ale to míření je poměrně v pohodě teďka, i když jsem se jakoby vrátil po 14 dnech vlastně k Anthemu, tak to míření je dost v pohodě. A hele, nějaký storm tamhle. Ty vole, ty parchanty jeden. Nice. Kde seš? To je cripple. Hej, přestaň tam lítat a pojď dolů. Dobrý no. Pěkný. Zle. Umři. Tak dobrý. Kam musíme nahoru? Tak jdeme dovnitř. Over here. You almost got yourself killed. Why didn't you call me? Although, this looks pretty impressive. It was Owen. Owen? Yeah. That two-faced bastard came out of nowhere. He's a crap pilot, but... That javelin is something else. Oh, I got a few, but not enough. You know, freelancer is all I ever wanted to be. It's all I do. I got no family. Poured every bit of me into being the best. Chasing my dream of the Legion of Dawn.
Read their stories so much I can recite them from memory. Yeah, me too. You know why? You taught me. You taught most of us. I don't want to be a teacher. Hal, this isn't about you. Being a freelancer is about the team. You showed me that. Yeah. Well, look who's back. Here's that two-faced bastard now. Owen, you've got a lot of nerve. Is it strange seeing me pilot this javelin? You never recognized my unique talents. Oh, and the monitor did? Yes, he did, actually. I heard that didn't really work out. No, but for a while it was brilliant. The Dawn Shield came up. I was magnificent. You should have seen me. Then, of course, it didn't halt. Seems it needs her signet, but I suspect that you know that already. So naturally, disaster, retreat, failure. In any case, my punishment. The Dominion and I have since parted ways. Well, I think you learned your lesson. Oh, and I think you are very lucky I was there to save your ass. It seems your legendary capabilities were oversold. Just a touch. Hold on a second. You built your own Dawn Shield. Faye must have pulled the blueprints from the fortress. That's very clever. So you are still heading to the Cenotaph, but why haven't... It doesn't work. Does it? No, it doesn't work, not even with her signet. Oh dear, how very upsetting. Okay, playtime's over. Give us the general's... No. This belongs to me now. Owen, I swear Halleck, to God. This doesn't concern you. We need to talk. Go get the Strider. I'll see you back in Tarsus. Two-faced bastard. We were partners. Even friends. If you hadn't just saved Halleck's life, I've heard it. The Anthem, I've heard it too. I understand how it can drive a person to do terrible things. Okay. I watched the monitor hear it again. He's become crazed. He's got this machine, this weapon. And he's gonna get it to the Cenotaph any way he can, even if that means dragging it across a bridge of his own dead soldiers. Okay. Thanks for the heads up. I'm sorry. I know I don't deserve your forgiveness. But I'm hoping I can make amends. Maybe even save your life. Here. Take this, my friend. I mean, I'm sure you probably would have worked it out eventually, but there's no time, is there? I mean, just get Faye to reverse engineer it, fix your shield, build a whole load, blah, blah, blah. Where are you gonna go? I'm not really sure, to be honest. East, west, you know. Again, I am sorry. Right, you said. Yeah, not just for that. I'm sensing a whole load of Dominion Furies heading this way right now. Ooh, they seem particularly nasty. You should be fine, though. Good luck, hero! Owen, you son of a bitch. Faye, what is this? Sorry, Owen wasn't kidding. A Fury, top-of-the-line Dominion. But you're a top-of-the-line freelancer, right? Gotta find out! OK, viděli jsme teda Owena, který má na sobě to General Tarsis Javelin. A máme tady novýho enemáka Dominion Fury. Hejzlové. Musíme se trošičku bránit, protože jich tady je opravdu hodně. To není dobrý.
Ty vole, já zase nemám náboje, co si děláte prdel. Hej, jdeme si pro náboje tamhle dozadu. Jeden parchant. Ej, nějak se nám to tady ale laguje jako trošičku, ne? Haló? Vážně? OK. A jasně, jo, už. Uvidíme, co to teda udělalo, doufejme, že nic. Můžu vám samozřejmě říct, že tohle to prosím vás není z mojí stránky chyba internetu, to bude chyba někde na stránce EA a jejich serveru. Prostě, já mám opravdu dobrý a stabilní net, takže ne, to si děláte prdel. Doufám, že nám to neresetuje celou misi, protože to bych byl fakt jako nasranej. Ty krávo. Tak jo, dámy a pánové, omlouvám se teda za střih, jelikož tady byl teda prostě connection problém nějaký, tak jsem to doběhl teda až zpátky sem, jelikož mě to vyhodilo zpátky ve městě, takže jsem to musel celý obejít znova. Což jakoby je celkem k nasrání, když už to máte skoro na konci. Ale okej, no. Stalo se, bohužel. Tak, máme tady teda toho Furyho, kterýho musíme zlikvidovat. Potkali jsme teda Owna. Takže... No, Owen prostě se trošičku změnil. A tady je ten Fury pitomej. Já zkusím nejdřív zlikvidovat tady ty malý parchanty, oni se asi stejně budou respawnovat furt myslím, ale... Abych aspoň takhle mohl jakoby nazbírat nějaký za prvý náboje samozřejmě a potom na tu speciální tu abilitu, aby jsme mohli sejmout toho Furyho. Jo, protože tady toho Furyho musíte střílet tady do těch červených míst, který on má. Jinak ho prostě nedostanete z toho jeho štítu. Tak. Ty vole. A dává rány jak svině, no. A zle jeden. Tak zase trošičku utečem, ať doplníme životy, štíty a tak dále. A toho Furyho většinou musíte trošičku opatrně, protože on fakt jako dává rány jak svině za prvý a za druhý vydrží fakt jako hodně. A tady ty jeho pitomí ability jsou fakt nechutný. Jako on jde docela dobře dolů, ale... Vidíte prostě, že on prostě si hází jakoby dva štíty, jo, takže... Ne, ty vole, ty parchant to jeden. Lehni. Nice. Ne, ještě není dole, ještě není dole, to není dobrý. Jsme trošičku zase mimo, ať to se nám doplní štít.
Tak já samozřejmě budu teďka se snažit ho sejmout, když ho najdu. Je dole nebo není? Není ještě. Kde je? Tady. Lehni. Hajzle jeden. Tak dobrý, spawny zmizely, takže už teďka mám vystřílet tyhle ty malý kriply a... Ej, to si ze mě děláte prdel, že jo? Ani to neskoušejte, tohleto, jděte do prdele! Ok, dámy a pánové, tohle to je po třetí během hodiny, co se mi tohle to stalo, to je po třetí. Takže pro dnešek už na to úplně totálně seru. Počká, co se děje? Zas mě to někam loaduje. Jo, hezký. Connection to server has been lost, jasně, super. No, to je přesně ono. Jsme na konci mise a ono mě to vlastně hodí zpátky sem a já musím znova celou tu misi vlastně znovu, kompletně celou znova. Jo, to je prostě to, co mě fakt jako sere. Tomuhle fakt neříkám vyladěný server. Prostě EA servery úplně shit. Každopádně zkusíme to ještě zítra dojet. Jestli nás to nepustí zítra, tak na to seru a budeme hrát Division a k Anthem se prozatím nevrátím. Seru na to. Každopádně teda dámy a pánové, tohle to by byly 3 pády během 1 hodiny hry. Nebo jejich serveru, prostě z nějakého důvodu, nevím proč. Na mojí straně opravdu chyba není. Já mám opravdu dostatečně kvalitní net na to, abych to utáhl bez problému. Takže tak. Každopádně dámy a pánové, tady to pro dnešek ukončíme. Já vám tady děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo. Já předpokládám, že ne, jelikož tady byly 3 pády prostě serveru. Mně se to taky nelíbí, bohužel. A děkuju vám teda za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší, aby tak vyjádříte podporu můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce. A uvidíme se teda opět zítra u dalšího videa ze hry Anthem a jestli to bude dělat to samý zítra, tak na to totálně sereme a jdeme na Division. Takže ještě jednou tady děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.